Ahoj, já jsem Fíža, rád bych tě pozval na mnou pořádaný multižánrový festival, který se uskuteční. V Praze v Retro Music Hall 28. dubna bude tam Zakázaný ovoce, kapela Otazník a taky Psycho Rime, další dvě kapely a úplně na závěr Pažba z DJ. Takže to bude multižánrová krásná kalba 28. 4. Retro Music Hall Praha. Těšíme se na vás. Těšíme se. Čus.